jsme, čuju se to pocit, tady je LEGO Show RPG v Minecraftu zase poprvý, nebo po dlouhé době spíše. Mám pro vás překvapení, teď se přesouváme za tím překvapením a je přímo za mnou. Už tam jsem, jo, teď už jo. A podívejte se, je to koberec. Jo, to je to překvapení. Je to prostě takový udělaný jako koberec, ale akorát, že tady musíte správně jak si nastavit ty cedule a potom můžete udělat takové vzorečky. No a další, co mě napadlo, počkejte lidi, mě teďko něco napadlo, zkusme to. A dobrá fontána. Dobře. Jedna, druhá a ještě třetí. Wow, bezva. Taková fontána, ne? Taková fontánička. Je to takový symetrický, jakože taková symetrická prostě fontánka. No. Dobře, necháme si těch vtipů, no. Kam tu házíš? Prosím tě, člověče, kam tu házíš? Já si mi tady takovou fontánku. Tak, jeden, dva, tři. Víš, jak si to dělejte podle sebe, já vás to klidně naučím, jak se dají dělat podlahy a všechno. Klidně vás to naučím. Tak řekněme, že začneme těma kobercema, třeba. Takže lidi, vezmete si takhle nějaké barvy koberců. Já nevím, třeba takhle žlutou a zelenou. A potom si vezmete ještě cedule. To jsou tady. A řekněme, že budete dělat, řekněme, že nějak tady takový vzorce nějaký. Řekněme, že uděláme třeba kolečko nějaký. Musíte lidi vždycky takhle do rohu. To vždycky zaměřit do rohu. Tak to je blbý. Počkej, to vidím. No, už tam to skoro je, ale musíme takhle. Ne. Takhle. A ne, to už je blbě. Takhle. A nevím, lidi. Má takhle okna. Takhle. A nevím, je to blbý asi. Že mně je to úplně jasný, že je to blbý. A tak. Lepší než nic, no. Takhle.
máte další vzorec, jako například. No? No, máte tady jako příklad a máte vzorec. Ale je to docela krásný vzorec, že jo? Co mi na to říkáte? Líbí se vám to? Já jsem tak moc rád, že mám, že umím koberce. Lidi, takhle se dělají koberce. Vůbec to ani neumí vůbec příkazy, to neumí. Ani to neumí poznávat ten Minecraft příkazy, ani neumí poznávat příkazy vůbec. Ale udělejte si, jaké chcete vzory, mně je to jedno prostě. Ale vystavte si to někdy před svým barákem. A mimochodem nedoporučuju to dělat v survivalu, protože potom vy potřebujete na to hodně surovin taky. Potřebujete třeba dřevo, nějaké barvy, koberce, vlny a další věci, takže... Ale v survivalu to taky můžete udělat akorát, že potřebujete na to hodně materiálu. No? A. Takže... Teďko si sednu na svůj trůn a budu vyčkávat, co se bude dále dít. No, já nevím, jestli je to takhle lepší nebo není. Ale já jsem zvyklý takhle. Máme tady takovou fontánku, ty kráso. Taková vodní věž, ne? Počkejte lidi, já mám nápad. Zkusme... Dneska si postavíme akvárium. Lidi, dneska si postavíme akvárium. Postavíme si akvárium na strážce. Celého světa. Tak. Hele, my lidi uděláme si obří akvárium. Uděláme mu takovéhle akvárium. Ale jelikož jsou to hodně silné ryby, tak by jim vyhovovalo třeba tohle. Hele, lidi, uděláme si takové malé zoo,
kde jsou zvířata, si uděláme takové malé zoo třeba, někdy. Hele, někdy možná vymyslím novou sérii, kde budeme stavit zoo třeba, já nevím. No, takhle to musí vypadat. Já vidím čas, synce, nebojte lidi, hnedka to bude. Jenom potřebujeme už jenom vodu a už to bude všechno hotový. Všechny rybenky tady budou za chvíli. Aha, tak tyhle ty bloky vyhodím. Tady je první část. Thank you.